Já už mám vedle sebe sympatickou Dinu. Ahoj. Dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat, co to znamená Atipas? Atipas je značka obuvi pro děti od 6 měsíců do 3 let a je speciálně vyvinuta pro děti, které začínají dělat své první kručky. No a dovážíme to z Jižní Koreji a jsme exkluzivní distributoři v České republice a ve Slovensku. Do toho se nosí ponožka nebo ne? To záleží od počasí. Pokud je teplo, tak si můžete na bosou nožičku dát ty pasky, ale pokud je zima, tak si můžete dát do toho ponožku. A ty jsou na ven, anebo spíš jako na doma? Botičky jsou určené pro nošení doma, taky to můžete nosit do školek, do dětských kroužků, koutků a také venku, když je teplé a suché počasí. Já tady vidím, že jsou opravdu takový specifický. Co znamená ty dírky tam? Ty dírečky jsou zvlášť udělané proto, aby nožička dýchala a aby se tam nezapařovala a aby se nepotila. Špička je zvlášť široká, aby ty prsty mohly volně se pohybovat, aby nezabráňovala v krevním oběhu a tak. A v růstu možná? A v růstu, ano. Mají nějaký certifikát? Ano, obuv je certifikovaná v Jižní Koreji a testována podle českých směrnic v akreditované laboratoře ve Zlíně. Vy jste říkala něco o patičce, že nějaká speciální, je to tak? Patička je pevná, takže ona drží tu nožičku a to nevadí, že takhle ten ohřejšek je prostě udělán z bavlny, z tkaní. Vědci z celého světa prokázali, že chození a běh na boso má kladný vliv na celý organismus, takže naše obuv je zvláště vyvíjena, protože botička maximálně přiblížená k chození na boso. Jak vidíte, je perfektně ohybná a napodobuje chození na boso dítěte. Ty botičky jsou opravdu lehké a hezké, je to tak? Ano, je to zvlášť udělané proto, protože dítě během dne udělá asi tak 18 až 20 tisíc kročků, takže neměla by být pro dítě zátěží. A naše obuv dokonce prošla zkouškou lehkosti. Jaké máte velikosti? Máme velikosti S, M, L, XL a teď ještě máme o 2 velikosti větší, takže 3XL a 2XL. A co znamená XL a 2XL? Protože někdo máte jako 42, 43, 47. Takže 2XL je to 24 a 3XL je to 25 a 5.